Poslanec za Ústecký kraj Jiří Paroubek na své poslední tiskové konferenci uvedl, že se jeho zájem v rámci kraje v poslední době zaměřil na trestnou činnost a práci policie. Podle jeho slov je alarmující informace o záměru vlády snižovat stavy policistů v regionu s vysokou mírou kriminality. Musím říci, že si chci ty údaje, které jsem dostal, velmi rozsáhlé statistické údaje, že si chci ještě prostudovat a že se k tomu vyjádřím příštím týdnu. Znepokojila mě především ta informace, že by měl být dále krácen počet policistů v Ústeckém kraji. Myslím, že v tomhle směru plně rozumím vedení krajské policie Ústeckého kraje, že je to věc, s kterou by měli velký problém. Za znepokojující faktor označil Jiří Paroubek také možné snižování počtu lůžek v nemocnicích na celostátní úrovni. Jeden měsíc se dozvídáme, že by měly být zkráceny počty lůžek celostátně o 10 tisíc, teď už je to 6 200, to znamená v tomhle kraji by to mělo být nějakých 600 lůžek. A svým způsobem by to znamenalo, že nebude možné zajistit péči, pokud jde o nějaké složitější lékařské výkony na dosavadní úrovni a že nebude krajská zdravotní a další zdravotnická zařízení v kraji nebudou schopny pracovat na té dosavadní úrovni, a to je vážná informace. Také další sociální demokrat Petr Benda vidí jako předseda představenstva krajské zdravotní zrušení lůžek v nemocnicích krok vlády proti lidem. Krajská zdravotní za loňský rok tu kapacitu lůžek a tu kapacitu těch zdravotních výkonů, ošetření, operací nebo ambulantních ošetření využila pro občany Ústeckého kraje ze 100%, takže prostě pro nás, byť bychom zrušili jedno lůžko, tak je to úbytek a je to problém, a pokud jich máme zrušit 450, tak je to velký problém. A v podstatě vláda tím docílí jednoho, že se bude na jakékoliv ošetření, na jakoukoliv hospitalizaci, na jakoukoliv operaci čekat déle a déle. V podstatě se zmenší výkony, to znamená, že jakoby do toho zdravotnictví půjde méně peněz, ale v podstatě je to oddalování problému jen a pouze v čase.